Look at her style from the street. Look at her style from the ghetto. This I will never make it big. Me, I tell them, say, oh no. Look at me, I st- Já tady mám k snídani cereály, jak za mých školních let, s mlíčkem hezky, ale já mám takový proteinový, čokoladový a jsou strašně dobrý a potom takový ty světlý v tom, no už to teď tolik nejde vidět, jak jsou v mlíku, tak ty jsou nějaká dobrá vláknina nebo tak, těch tam jenom pár, ale hlavně jsou ty proteinový a jsou fakt moc dobrý. A jinak tady mám samozřejmě kafičko a super greens. Na ty se teda teď snažím myslet víc než kdy jindy, protože nechci být nafoukla, že jo? Protože za 2 týdny se vdávám, takže jo, já nevím, co jsem chtěla říct, jsem strašně ospalá ještě, neprobuzená, spíš jsem neprobuzená, ale mám teď rady takhle snídaní, takže já si jdu dělat ranní skincare, ať se do ní můžu pustit. Dám si tady tu rozkošnou mašličku. Aha, tak já tak rozkošná nejsem. Já jsem ji dostala stejně jako ten župánek na ruce se svobodou. Takže jsem kočka. No a teď musím vybrat, co se vezmu na sebe. A já vůbec nevím, má být teplo. Tady ty jsou mega pohodlný. To je varianta. Nevím. Možná? Možná tady ty, oni mají taky takovou šňůrku hezkou dole, ale to jsou docela dost krátký zase, no, já nevím. No nakonec jsem si vzala takhle sukínku a tričko úplně jednoduše a rychle si užehlem vlasy. Tak, takhle, já jsem ready, ještě brýle. Tak, vezmu si vodu na cestu a můžeme vyrazit. Je už teď úplně šílený vetro a to je 9:30. Ale jdeme vyrazit. Jaký tady je takových motýlků. Můj beach boy. Tak já teď jdu na oběd. Jsem teda už v Praze a jdu na oběd. A hrozně si to ve mně láme, protože mám dvě možnosti. Starbucks anebo Mekáč. S tím, že mám chuť na Mekáč, to je jasný. Ale za 2 týdny mám svatbu. Já nevím. Jestli si nedám prostě ve Starbucksu ten bagel, protože ten mám ráda, chutná mi, ale mám docela dost velký hlad a tragický, ale je nádherně, jo, teď tady budu jezdit auta, ale je nádherně a ještě není tak šílený vedro, nebo aspoň mi to tak přijde, takže vyfešákovaná a jdu, uvidím, kam dojdu. No, když jsem přišla do Starbucksu, tak jsem zjistila, že už bagel nemají, takže jsem to brala jako znamení a prostě jsem šla do toho Mekáče a užila jsem si svoji chvilku v Mekáči. No, doufám, že mě vidíš, slyšíš. Ale já jsem si ještě zala na cestu Starbucks a jdu k autu, kde se sejdeme s přítelem a asi pojedeme domů. No, tak jo, a jedeme teď domů už rovnou? Jo. Jo? Mm-hmm. Tak jo, tak my jedeme domů. No, protože Miláček nejedl, tak se jdeme ještě stavit také do Olympie na nějakou dobrutku. Je to dobrýho, to je zašpiněný. Já jsem teda docela nejedená, že jsem myslela, že bude i Miláček. No, nevím, já jsem nějaký vínko, nebo tak něco. My jsme dorazili domů, já jsem si udělala ledový kafíčko, protože ta cesta byla fakt dost vyčerpávací. Je šílený vedro, takže my jsme si řekli, že si teď odpočineme. Já ti chci jenom ukázat, co jsem koupila mamince.
takovýhle krásný stříbrný psaňčko. Ona totiž chtěla nějaký stříbrný psaňčko na moji svatbu, že bude mít jakoby stříbrný doplňky, takže bych chtěla, že by se jí k tomu hodilo. A já mám jedno, ale už je taky jako starší a prostě nevím, říkala jsem si, ať má svoje, ať prostě má svoje. A když jsem tam tady to viděla, tak jsem řekla, to je úplně ideální. Jednoduchý, žádný blbosti na tom, takhle na dva cvočky. Má to tady kapsičku uvnitř na zip a jinak takhle dvě kapsy a má to jak takhle bum a má to jak takhle na malinkatý takhle, o, ale to se mi líbí, to se mi líbí, to je hezký. Potom k tomu byl ještě takhle jakoby dlouhý řetízek, takže ten se to může přidělat a může to mít i jako dlouhý řetízek. Jinak jsme nic nekoupili, my jsme šli kouknout v, jak se to jmenuje, ne, Bondy, v Olympii, právě kde jsme byli na jídle, jsem strašně zadechaná, ale hrozný vedro. Tak jsme byli kouknout do pár kramků, ale nic mě tam nezaujalo, ani jsem si nic neskoušela, jediný co, tak právě tady to psaníčko, takže to jsem mám přesala. Piju se. A jinak mě nic nezaujalo a já jsem si myslela, že hned jak přijedu teď, takže natočím, mám tady v krabičce nějaký věci na svatbu, co mám jakoby koupený, šatičky na převlečení, ještě nějaký další věci do updateu, jakoby ohledně svatby videjka, co dělám, ale jsem úplně vyřízená, takže si teď určitě chvilku odpočinu a my potom chceme vyrazit na rybníky. A to bych ti rovnou mohla říct. On totiž na rybnících, co má přítel, tak se tady ten víkend koná benefikční... Je vedro. On totiž tady ten víkend se koná na přítele rybnících benefiční akce. A je to Vraťme vítr do plachet malé Eleonorce, myslím, že tak se to jmenuje. Já jsem si vzala jenom pohodlený, nesní sami. Já jsem na sebe vzala jenom také pohodlený šeť. V pořádku? V pořádku. Já jsem se naslouzala jenom také pohodlený šatičky a vyrážíme na rybníky a já ti to tam ukážu, jak to všechno bude vypadat. A tady už jsme na rybnících, kde to je naprosto kouzelný a hned ti ukážu, o jakou akci se přesně jedná, tady to máš a ještě nějaký ceny pro vítěze. No obzvlášť takhle v podvečer má tohle místo naprosto kouzelnou atmosféru. No a cestou domů jsme se ještě zastavili na menší nákup. Tak my už jsme přijeli domů a děláme si tady na zahradě takový randíčko, dali jsme si víno a nějaký sýry jsem nakrájela a jdeme si zahrát člověče. On už bude pomalu teda 9 hodin, ale je pořád krásný, akorát jsem se převlíkla, vzala jsem si svetr a jdeme si ještě užít trošku společného večera. Jo, takže vínko, jsme si byli právě ještě rychle koupit, šlo brdo a tady jsem nakrájela sýry. Krásný, dobrý ráno, máme tady sobotu a já se přesně za dva. Proč ukazuju takhle? Takhle, dva týdny vdávám. Nemám slov, teď mám teda na sobě masku, jinak jsem celý svoje ráno točila na TikTok, takže teď se nechám působit masku. Budu si dělat něco k snění, chvilku budu na počítači, který mám tady vedle sebe, proto koukám. A pak asi budeme uklízet. Dneska nás čeká hodně uklízení a odpoledne chceme jet na ty rybníky zase. A tady už je moje skvělá snídaně, tady to jsem si včera večer koupila, nevím, měla jsem na to chuť a přítel udělal ráno cuketový placičky, takže si dvě dáme. Ty jsi taky. Já jsem se trošičku upravila, byla jsem vlastně celou dobu teď na počítači, dala jsem ven videjko na YouTube, nebo respektive asi ve 4 odpoledne se vyloženě vydá, ale už jsem to všechno zkontrolovala a předpřipravila. A teď tady točím taky záběry do videa ohledně svatby a ukazovala jsem, co mi přišlo z ASOSu, díky vám jsem narazila na ASOS, já jsem na TikTok dávala takovou jakoby prosbu o to, jestli byste mi neporadili, kdy sehnat hezký šatičky pro nevěstu na převleč. Já se nejsem úplně jistá, jestli se budu chtít převlíkat, protože si chci užít prostě ty nevěstovské šatičky. Je to jednou za život, ale prostě máme to prostě v létě a bude šílený vedro a to nechceš prostě celý den v tom, nebo chci, ale chci mít tu jistotu, chci mít takovou tu záchrannou síť, že když se budu chtít převlíknout, budu mít do čeho a pořád se v tom budu cítit jako krásná nevěsta. Takže já jsem tady teď točila ten unboxing, nebo já už jsem to měla předtím, jsem na to koukala, ukazovala jsem, co mi přišlo z toho ASOSu, díky vám, že jsem na to natrefila, objednala jsem si tam teda skřipeček, náušničky a šatičky. Skřipeček ti ukážu, takhle krásný bílej, s kamínkama bright, nebo on je tak jako perleťový trošičku.
A jo, vidíš, jak se to odráží a je to úplně nádherný, takže z toho mám velikou radost. Potom náušničky a šatičky. No, my jsme v autě a jedeme na rybníky. Jsem velice spokojená, mám kafe se šlehačkou ledový, s takovýmhle výhledem, to nemá chybu. Tak my už jsme doma, je asi 4:45 a už jsme upřímně museli utíct před tím vedrem, i když tam je krásně, nebo jako ta akce je krásná, ale nějak už jsme to úplně nedávali, no, takže tady doma je teda příjemně. A co mi teď? Já si asi něco natočím, ještě co chci do videjka ohledně svatby. Budu stříhat a v něm si takový klidný odpoledne doma, i když bych chtěla dělat něco na zahradě nebo si zacvičit, ale prostě to se teď fakt nedá. Tak, no, už máme po 8 hodině a já jsem do teďka byla na počítači, dělala jsem nějaké věci, maily a tak, takže... Ale to nevadí, já ještě chci teď uklidit kuchyň, protože tam je nějaký nádobí, co potřebuju umýt a ráda bych vysála a vytřela. Udělám nám nějaký drinčík a budeme si zahrát nějakou hru, asi člověče. Já jsem sexy puntíkatá kočka, mám tady drink a jdem si zahrát to člobrdo. Ještě nakrajím síry a myslím si, že jsem krásná. A miluju tady to pyžamo, mám ho za M-ka, dám ti se pořád nějakou fotku, abys ho líp viděla za dne a je úplně skvělý, miluju ho. Miláček mi tady už dělá večeři. No to zapomeň, to je moje večeře. Děkuju. A vidět, hade. Děkuju. A my jdeme na to, jsi připravený na prohru? No ten tady křičí, protože chceš šunčičku. Šunčičku chceš? Co to má být tady to? Já jsem dneska chtěla k našim do bazénu. Ten si tady hajá. Cítím nějakou pěknou vůni. Myslím si, že pasičky. Hned co jsem naskládala nádobí domičky, jsem se vrhla na přípravu mojí snídaně. No a já už tady mám teda svoji snídaní, nejdřív si vypiju super greens, ale už to mám takhle nachystaný, takže kafičko, cuketový placičky se sýrem jsou strašně moc dobrý, ještě lepší než včera a takhle melounek. Já se normálně cítím úplně jak that girl, mám masku, cute pyžamko a piju super greens. No jo, a už to nejsou ani 2 týdny do svatby, kdy budu nevěsta. Pojď mi dát pusinku. Ne. Pojď mi dát pusinku. Dál jo, tak to se divím. Já cočím sebe. Já vím, ale to je hodně dobře teda. Bože. Tak já si jdu napsat deníčky, afirmace, diář, všecko. Když jsme měli asi 50 dní do svatby, tak jsem si udělala takový kalendář a každý ráno si tam odškrtávám a vím přesně, kolik dní nám zbývá. Já jsem teď chviličku uklízela, poklízela jsem, vysála tak a teď se mi doprala pračka, takže já ji pověsím, vysprchnu se, protože jsem tak splavená, nevím, je taková ulepkaná, fakt je vedro, ještě jak jsem uklízela a vysprchuju se a vyrazíme k našim, respektive jenom já, protože přítel ještě pojede jakoby do práce někam, když je neděle, tak prostě jede ještě do práce. A já zatím pojedu k našim. Myslela jsem si, že do bazénu, ale je to tam hodně zatažený. Plavky se sebou radši vezmu, teď jsem si zkoušela, jsou mi tak jako... Jo, ale oblíknu je, takže k našim do bazénu dobrý. Já už jsem skoro ready a můžeme jet k našim. Zase jsem se přítela tričko, protože je strašně příjemný. Teď se je kupovala, myslím, v Celiu. A jsou moc fajn.
Nejlepší vůně, já to prostě miluju, je to srdcovka a pro mě obzvlášť. Vezmu si tady ty super čupr pantoflíky z H&M-ka, tašku, plážová taščička, můžem vyrazit. Jo, takže takhle frajery s... Já jsem teď u našich, točila jsem ještě tady svatební strom, co je teď v krabici, který mám do videa na YouTube. Potom jakoby ohledně svatby a jsem u našich takhle, mají tady hezký světlo, to je fajn. A půjdeme se dát nějaký kafíčko. Chtěla jsem jít do toho bazénu, ale jako cestou poprchávalo, přijde mi, že tam občas nějaká kapka spadne, takže uvidíme, ale jdeme si dát nějaký kafíčko nebo něco dobrého. Tady mini sneak peek. Větší sneak peek. Takže jsem dostala kafičko u našich výborný. No musím ti tady ukázat samozřejmě slepičky u našich, co holky? Co? K našim domu vletěl ptáče. No prdelko. Máš ty otevřený dveře. Ty má otevřeno. Mamka nám udělala takhle chlebíky obložený. A ještě takhle salátek, takže to si jdu dát. Ale já točím hodně takhle jakoby postup té svatby na YouTube. Myslím si, že to bude celé na 2-3 videa, že mám docela hodně záznamů. Že jsem si říkala, že bych udělala třeba jako komentář, že takhle mluvím. A jako řeknu něco o tom, třeba těch prstínkách a pak dám záběry z toho, jak třeba jsme byli vyzvednout. Víš, jakože nějak to tak zpracovat. Tak miláček se mě vyzvedl u našich a jedeme domů. Zoráč. Chyběla jsem ti. Ano miláčku, chyběla. No jo, jak věřím. To je strašidelně, jak je to podsvícený. A jsem doma. Jsem doma a jdu si tamhle leze nějaká moucha velká. Jdu si vybalit věci a napadlo mě cestou, že bych se možná nemila vlásky, když to potřebuju teď, ale až ráno a že bych si na noc dala takový sérum, co mám teď nově. Tady to ze Sephory. Kabelka v kabelce, bíječka, pak sponečky, to mám od mamky, ale mám je na pučení, abych na svatbě měla něco pučenýho. Mám tu drinčík, jo, taky mi mamka dala fotky, když jsem byla malá. Já jsem totiž nějaký chtěla, abych si je mohla okopírovat, protože chceme nějaké fotečky na nástěnku na svatbu, nebo nástěnku, prostě tam bude jakoby vystavený nějaké fotky, jak naše společně, tak právě když jsme byli malí. A já jsem byla tak roztomilý dítě. To je taková stylovka. Na Vánoce samozřejmě je s hromadou dárků. Taková roztomilá holčička, vidíš ty dlouhý vlásky? A jdeme spinkat. Look where I started from the ghetto. This I will never make it big. Me.